příjemné. V sobotu 17. května uspořádal Dům dětí a mládeže velkou prezentační akci, kde představil průřez svou činností. Asi mi dáte za pravdu, že pro nás rodiče je skvělý pocit, když se i mimo školu stará někdo o naše děti, když se jim někdo smysluplně věnuje. Dům dětí a mládeže byl založen před 30 lety jako městský dům pionýrů a mládeže. V současné době má 5 zaměstnanců a 25 vedoucích kroužků. 323 dětí navštěvuje 27 kroužků různého zaměření. Asi 12 tělovýchovních kroužků, 13 kroužků z estetických a z oblasti společenských věd a 2 kroužky přírodovědné. Diváky přivítala ředitelka Domu dětí a mládeže Tamara Knopová. Dovolte mi, abych všechny srdečně přivítala na dnešní akci. Yeah.
tříhodinový program, asi 250 diváků, 150 účinkujících, 30 sponzorů. To je stručná charakteristika celé akce. A to nejdůležitější, akce se povedla a nikdo se nenudil.